Ráda zdravím, Vojtěch, máme ostarvaný finále F. 44. raketový start, Martin Malkus, který nám zaspal trošku na přípravu startu, ale už má velký náskok, takže Martin Malkus jede na prvním místě, na místě druhým je to 13. Marek Uhlí z Bíliny, třetí místo zatím 25. Jakub Prac a pak 27. Kateřina Raková. Takže čelo závodu, 44. Martin Malkus, první místo, pak tam máme bílínskýho Marka Uhlíře. Tyhle první dva jezdci by si měli jít pro postup do finále D. Ta cílová rovina, Martin Malkus nám vyhrává svoji jízdu a postupuje, stejně tak Marek Uhlíř.